Takže čego? Čeho lidi? Takový random video, který nás napadlo tady v průběhu ježdění, tady na podzim, kdy už mají všechny bikeparky zavřené. Možná se ptáte, jak závodit, ale už je podzim a všechno je zavřené, i závody. Na to máme jednoduchou odpověď, a to je Horste. Strava. Nainstalovali jsme si Stravu a zjistili jsme, že tam jsou něco jako Strava segmenty. Kde vlastně vidíte průjezdy daným segmentem vlastně ostatním, co mají Stravu. Takže teoreticky je tam i žebříček a můžete s nima závodit. Což Market má zase úplně easy. Ne, to není pravda. Všude ne. My tady prostě, já tam mám mezi v top 10, mám prostě vždycky Charváta, Myšíka, Bláhu. A takovýhle jako hvězdy. Takže já vždycky, u mě to bude jakoby top 10 aspoň, a Market bude how to become local legend. Prostě tady máte recept, jak se stát local legendem, no. Mm-hmm. Takže my jsme se tady našli jeden takový náš trail, je to spíš lesní cesta, na konci se to láme do takové skály. Takže tu já prvním průjezdu, dáme tomu dva průjezdy, protože hluku má chcát. A já zkusím jet tu skálu poprvé, protože by to mělo být rychlejší, ale myslím, že mě to jako zbrzdí. A pak se mrkneme na časy a pak to dáme po druhý teda. No víte, už se zvedá vítr, tyva, musíme jet. Takže jdeme, první průjezd je tady. Rubej! Máš tam velkou rezervu. Kurva. Jenomže tady já to strašně nerada. No a tady to jdu poprvý, takže vůbec jako nevím. Ty vole. No tak, to znamená jako malé brutálně vyštípal. To ptáno, ne? My jsme mohli. Tak, první jízda. Jak se tělo? Jo, dobrý, ale tady dole mi ten jako vyškolil celá ta skála, já jsem ji vlastně měla úplně poprvé, já jsem ji nikdy jako nejela, vždycky jsem tam měla jako objížďkou. Takže jsem tam docela, do toho nalítla jako docela rychle a nějak mě tam jako nakopilo, mě to docela překvapilo, ale jinak jako ztratila jsem se, to je klasika. První, jako to bylo, tam jsem viděl tu dvojí stopu, ale první průjezd ten byl, zkusil jsem tu skálu, ale ta mě podle mě hrozně zpomalila. Já jsem na ní lehk posraný, protože jsem se bál, jako je to lehce mokrý. Takže jdem se podívat na časy. Takže první průjezdy máme, koukám se, PR-ko 47 sekund. Já taky PR-ko 56. Ty vole, 9 sekund jenom. A když se podíváme na žebříček, na all time, protože to máme placený. Když se podíváme na žebříček, all time man se podívám. První má 40, druhý 42, 44. Mimochodem, Míš Mešák má 42, jo. A já mám 47, což jsem osmej. Mhm. Jsem osmej. A ty? A já mám čas 0.56 a první tady má minutu 36. Yes, takže local legend. Local legend. O 40 sekund někde. No. No. Takže to jde?
Takže první projezd už máš odmakáno. Já už se nemusím snažit. Já už jsem taky v top ten, ale jdem se zkusit ještě druhý, protože já to zkusím obět, tu skálu. A já pojedu stejně. Zkusím tou objížďkou to jet, jestli to nebude rychlejší, protože tam podle mě můžeš jet rychlejc, no. Takže jdem na druhý průjezdy a ty jsou here. Tak čeho? Second first try, jedem. Vole, no tak. Tak, druhé průjezdy. Jel jsem to už objížďkou, nejel jsem po skále. Podle mě to bylo rychlejší, ale asi tak málem třikrát jsem tam jako měl krizovku, jsem někde lehnul, že mi to uchcelo. Ale myslím si, že už bych se mohl dostat do té tabulky jako nejlepší čas. No já už jsem teď konečně se nestratila, už jsem jela správně. Ale jsem se jako málem vyštípala při takovým sjezdu tam, tak uvidíme, jaký byl dám čas. Dám se mrknout, Strava. A mám tu zase nový achievement a podle mě to je nové PR-ko. Já tam nevím. 41! Dobře! Oh yes, ty vole. 41 sekund. Já tady mám druhý nejrychlejší čas. Tady to mám pomalejší, tady mám minutu 16. To se mi ale nějak jako nezdá, že to mělo 20 vteřin pomalejší. To zjistíme pak podle GoPro ještě, no. Ale... já už to vlastně nevyhraný, že to je jedno. No takže u Market občas ty segmenty jako musíme říct, že uchcávají, protože Market tam měla asi půl roku prostě čas z trailu, který je tady jako 500 metrů jako vede. Takže tam měla asi 4 minuty a byla asi pátá prostě, že jo. takže to tam měla, ale teď má konečně local legenda, má 46 sekund. A 56. No ty máš 41, jsi první, ne? Nebo? Ne? Já když si podívám, tak jsem druhej, o sekundu druhej a jsem sekundu před Myšákem. Yes, ale kurva, do prdele. Už se mi to nechce tlačit nahoru, no. Ne už, mám B pršet za chvíli. Ale jako, jsem druhej. A porazil jsem Myšáka, dobře. Yes. No, každopádně, mise splněná, já jsem top 10, Market je top 1. Doufám, že se vám to líbilo, tady to spontánní videjko, pokud vás to bavilo, tak nám dejte vědět a můžeme z toho udělat sérii, jak porážíme local legendy někde na Stravě. Jo, tak si mějte. Čekám.